Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stardew Valley. Tady se nám to nějak vyprázdnilo, bude muset zasadit spoustu nových věcí teda. Bude muset nakoupit něco. Farmáři doktore, mám na tebe prosbu, potřebuji čerstvý květák na recept, který chci udělat. Mohl bys si mi jeden přinést? Hele, já ho vezmu ten quest, protože já jsem totiž chytře tady jeden květák zasadil. Jo, počkej, ale kde je? Jo, já už mám druhý ten. Tohle to zatím budeme potřebovat další copper ore, takže se budeme muset vydat někdy do nějaký tý, zase do toho dolů. To je jasný. Teďka to ale necháme teďka asi důl dolem. A půjdeme totiž tady prodat tyhle ty věci. Tak, to je super. Fazole se nám ještě teda nevytvořili. Ho, zlatý jeden, ty kráso. A 90 energie. Tyjo, to můžeme si vzít sebou na nějakou výpravu. To přidává víc než ty blbý tyčinky, že jo? Ve výsledku. Hele, pejsku, nazdár. Nazdár, pejsku. Já jsem někde viděl, že já ti můžu i takhle nalejt vodu. Tady běhá po zahradě. Dobře, nemáme nic, co bychom mohli zasadit, že jo? Pokud se nepletu. Ne, máme něco, co bychom chtěli prodat u Pierra, protože není středa, tak tam můžeme jít. Asi úplně jako ne, ale máme geody, takže ty, ale to všechno vezmeme, takže ty vezmeme k tomu, ke Gasovi. A pak to vezmeme zpátky hezky všechno do muzea a tamto dáme a vystavíme to. Tak, něco tady ještě je, něco, hele, to si necháme, protože ono by tady pak mělo jít, že jo, nějak, jakože vařit, pokud se nepletu. Co tady všechno máme? Tady máme tady, tohle nějaký, jako, asi super hnojivo, tak to bude taky dražší. Máme tady teda, úl včelí, maple syrup, sakra, to je iron, tak to ještě nemáme vůbec, tyhle věci. A máme tady stroj na majonézu. Earth Crystal, krystal země, to jsou nějaké věci, které vůbec jsem ještě neviděl. Tohlensto, ostřikovač, nebo spíš zavlažovač, nebo něco takového. To by se nám hodilo, hele. Zavlažuje vedlejší 4 políčka, každé ráno. No, to bude chtít nějaký asi nějakého designéra tady zahrát, aby nám to tady všechno navrhl. Farming, to máme už třetí úroveň, mining první, fishing teda vůbec nemáme, to fishing mi nějak moc extra nejde, abych pravdu řekl. Vincent a Robin, hele, musíme najít Jody. Questů tady máme, 3 gathering. A, to už nám zbývá jenom jeden den, to musíme teďka. Ke Clintovi. Jo, 20, ale 20 kousků ty bláho mědi je docela jako... To je docela jako dost, hele. Za 240 zlaťáků to teda úplně nevím, jako jestli se mi to chce dávat. To teda jako úplně nevím. On ještě ráno docela brzo, co? On ještě mi nebude mít pět otevříno. Má o 9. O 9. O 9. Dobře. Co to je tohle z toho? Refined quartz. No my máme quartz, ale... Nevím, jestli je refined. A počkej, kalendář potřebuju. Tak, dneska nic, zítra má Shane a až tady pak máme ten květinový tanec. Musíme hledat Jody. A Jody, hele, to je Shane, že jo? Nazar, Shane, nemáš něco na práci? mám taky důž, jo, jsem tě chtěl jenom pozdravit, ty zprostějáku. Jody... Všichni otevírají až v 9, co? No, jasně. Jasně, že všichni otevírají až v 9. Probereme jim zatím popelnice, hele, smáčený.
ty smáčené noviny. Tady do tý... Počkej, tam bude muset jít nějaký, že jo? Je to zavřený. To bude muset jít nějak otevřít určitě. Prozkoumáme pak. No, jdeme hledat Jody. A to myslím, že vedle v tom baráku, ta nebude tady. Je zajímavý, že tady prostě nikdo není. Vincent, nazdar Vincente. O ne, máma dělá čočkovou polívku. Čočková je dobrá, hele. Akorát, kde je Jody? Tady je Jody. Akorát čočkovou... Čočkovou s květákem teda nevím. Jídlo v Jojo Marketu nebude asi zrovna to nejzdravější pro mou rodinu, ale s tak nízkými cenami bych byla blázen, abych nakupovala někde jinde. No, to bys teda byla. Jody, hele. Tady máš květák. A to vypadá tak výborně, chutně. Díky ti, to je přesně to, co jsem potřebovala. Bude to perfektní pro mé žlutý kary. Já myslím, že děláš čočkovou. A čočkovou a žlutý kary pak asi, no tak to jo. Výborně, 350 zlatáků. Hele, za jeden pitomej květák dostanu 350 zlatáků a za 20 kousků mědi dostanu 240 zlatáků. Se fakt nevyplatí, ale zvedl se nám nějakým způsobem. A zvedl. Výborně. Co ty tady děláš, ty? Co mu nechce vstávat? Nazdár, jas. Nebo jas. Já tě neznám. Jak mě neznáš? Holka, už to nehůl. My jsme se viděli už tolikrát. Ona mě nezná. Jsme se zasekli. Nazdár, starosto. Jak ti to kvete? Uhni, Vincente. Uhni! Blbče, blokuješ. To je hrozný bloky. Tak. A Zdargas, to je klid, že vlastně. Tak, co tam bude? 3 uhlí. Co je tady? Shooter. Ne, granit. Měď. Artefakt. 3 mědi. Tak nemusíme do dolů, tak to je super. Další. Slate. A měď. 1. Dobře. Stálo nás to teda těžký prachy asi. Ale nemusíme do dolů, což je docela dobrý. Teďka to jsem ani nechtěl nějak to zbytečně, jakoby, to video rozkuskávávat a chtěl jsem udělat spíš tyhle ty věci tady okolo ve městě, než jít do dolů. To jsou minerály. Aha. Počkej, a ty minerály teda, jako, mám je donatovat do toho blbýho muzea, anebo je lepší si to nechat? To taky nevím úplně. Donatujeme určitě tohle z toho. A tak to donatujeme všechno a bude to. Počkej, a tohle z toho je... Tohle co je taky minerál. Dobře. Tak to taky... O, nová odměna! Jaká nová odměna? Collect rewards. Hoho! 9 semínek na květák. Tak to je bomba. To je bomba. Tak to díky. Guntre. Ty jsi co zač, holka? Penny. Jo, ty jsi Penny vlastně, jsem tě nepoznal, jak tam sedíš, tak skroucená. Jestliže budeš kopat v zemi, můžeš najít, nebo v hlíně, můžeš najít zajímavé věci. No to teda můžu, hele. Média. Řekne mi granit. Běžně používám na stavbách. Extrémně odolný vůči vodě, skvělý pro jakoby materiál pro stavbu střechy.
Nikonit, ten jméno ble. A onemel to fan, the exclusive fan most likely belong to noble woman. Jo, takže to je nějaká jako nějaký historický takový ten vějířek. No jo, to jsme našli teda zajímavý věci. Půjdeme dál. Půjdeme zase dál. Tak tohle to je super, to nám ušetřilo nějaký peníze. Půjdeme ještě se mrknout v rychlosti na pláž. Tam by se mohlo nacházet pár zajímavých věcí na výkop. Nebo taky ne. Nic tady nevidím teda. A tady jsou ty žížaly, ale to jsme našli jenom jíl. A když budu kopat, jak mi říkala Penny, tak asi nic zajímavého nenajdu. To asi nic. A můžu... No, tak dobrý. Jdeme zpátky, jdeme k Pierrovi, jdeme to prodat. Jdeme prodat a nakoupit. Ještě vybereme starostovi popelnici. Tak jaký vybereme popelnici? Caroline. Přestaň, foj. A co? No, tak občas je tam něco zajímavého. A ty jsi co zač? Harvey. Tyhle ty věci můžou být určitě zapojeny nebo zakombinovány do nějaké zdravé diety. No to víš, jo. Ale kolik lidí už jsme? 26-28. Abigail, no to by se viděl. To je pěkná, to je fakt pěkná, Abigail. Wow, právě jsem si uvědomila, že je pátek. Ty bláho, co to tady ty lidi hulej. To je... 550, nice. 165, nice. Dobře, co koupíme? Brambory. 6 brambor. Kale. Koupíme nějaký kale? Koupíme kale. 9. Tak, výborně, akorát tam to vyšlo. Máme nakoupeno. Co ty tady máš? 10 000, wow. Jo, to je další další ten řádek, ty další sloty. Starosto, jak se vede? Doufám, že vše jde v pohodě na doktorově farmě. Nerad bych viděl, aby to tam všechno uhnilo, uschlo. No, to já taky ne, hele, budu to muset teďka zalít všechno. Budu to teďka všechno muset zalít, takže teďka bude jaký zase farmaření. Možná něco vycraftíme. Jo, počkej, já musím udělat ten quest, že jo, na ten... tady mi chybí ještě jeden slime, to je super. Tohle to dobře. Gathering, tohle to. Komu to musí na Clintovi, sakra, musíme za Clintem. Ale to musíme rychle. Protože... Tohle dáme sem, to si můžeme pak vyhodit. Tohle taky dáme sem. Tohle dáme sem, tak... Přinesem mu 20, přesně, dobře, tak. No a zatím tady teda zasadíme tyhle věci. Tak, pak to zalijeme, až přijdeme. To zasadíme až pak. Teď se mi to nechce ani kopat. Pak zalijeme, musíme zase zpátky za Clintem. A abychom... Mu rozdali tu měď, teda sice se mi teda moc nechce, si myslím, že to je takový jako takový dost na prd. Ta odměna za to teda, ale uvidíme. Snad ho stihneme, já nevím, do kolika má otevřít, no teda to mi fakt ještě nedošlo, ty děcka tady co dělají? Mně ta Penny přišla vždycky taková jako starší, že se tady motá s těma děckama. Clinte, počkej, jo, ne, takhle, tak. Počkej, je to Clint, ne? To Clint? Počkej, sakra. To já mi nějak blbě.
Je to Clint, fuj. Cože, proč to máš deprese? What the hell? Teď jsem ti přinesl. A teď to bere jako dar. Co se tady děje? Tak to jsem úplně nějak nepochopil teda, co s tím tady mám dělat. Shop? Shop ne. Upgrade tools? To taky ne. A jenom opustit, cože? Počkej, a tady ten otazník je... A nebo to až za ten den mám přinést. Teď je možná třeba brzo. Nebo, ale to spíš jako vypadá, že to trvá. Hele, nevím, nejde to už mu dát žádnej dar, protože dneska jsem mu dar dal, tak... nemůžu obdarovat více, tak nevím, nějak to nefunguje, tak to je bomba teda. No mě dostalo tohle teda. Tak jdeme zpět zase, tady budeme, hele, jo, dá se tady koupit nějaký kolo, nebo koloběžka aspoň, nebo něco. Abych mohl teda jako tady trošku nějak rychlejc se pohybovat. Protože to je takový zdlouhavý, to cestování tady. No, uvidíme, tak jsme zase na 9. Na 19, tak to je fajn. Dobrý, jdeme zalejvat. Ale ne tam, tady, tohle z toho vezmi, tak. Tady je věcí, hele, tak tohle z toho... Tak, a on to není pohnojený, to je blbé. Máme tady nějaký sap. Tady máme sap. Kolik potřebujeme? 8, ne, 7 tam bylo, že jo. Tak. Jo, aha, ono to vlastně chce víc. Tak. Jedno to můžeme vrátit. Dobře. Tak. Máme zase nějaký hnojivo. Výborně, a můžeme tady zasadit květák, výborně, a můžeme zalejvat ho. Bude chtít to zavlažování automatický, protože jakmile se jako zvětší ta farma a člověk začne vydělávat, to fakt jako není asi kam úplně dávat. Nebo to pak zabírá strašně moc času a zabírá to asi i strašně moc energie. Tady. Tak. Jenom to zalijeme. To je taková zrovna nudná část té hry, kterou se snažím vždycky co nejrychleji odbít. A hlavně se vždycky snažím co nejvíc oddalovat, ale ono, když člověk chce, aby vlastně z toho taky něco měl, že jo? Aby měl nějaký peníze a něco, tak hold to musí dělat. Tak, už to bude hotový, ještě si teda jednou načepujem vodu. Možná bychom tady mohli postavit i studnu. A zase si říkám, že to jako k tomu není tak úplně daleko, no. K tomu jezírku tam. Jestli to není zbytečný stavit studnu. Dobře, je to všechno zalitý, akorát se nám stmívá, možná ještě půjdeme něco pokácet tady, nějaký stromy. Tak. Mám ještě trochu energie.
No, vůbec netuším, jak na ten quest teda s tím Clintem. Teda fakt nemám páru, jak to... Hele, co ty tady děláš, Hafane? Neměl bys jít náhodou jako spát do baráku? Už je docela pozdě. Tady chrníš uprostřed lesíka. Dobrý. Tak, máme nazbíráno, jsme taky těžce unavený už, tak si půjdeme lehnout. A dáme tam ty věci, jaký ten sap bude potřeba, že jo, abychom měli... Abychom mohli dělat... Počkej, co je tohle z toho vlastně? Já to jsem mu tam ještě mohl vzít, ten artefakt trpasličí. Já jsem nezalil vůbec fazole, no ty bláho, musíme zalévat fazole. Akorát jsem těžce unavený. Ale nebude dobrý. Tady možná padnu vyčerpáním. To zvládneš! To zvládneš, ještě poslední. Ah. Rychle, a jo, já vím, farmářský život není jednoduchý. Tak, a fan zůstal taky spát venku. Dobrý. Rychle do postele, fuj. Tak, spát. Máme konec, nebo máme 19. jara. Rok první, jo. Kam až člověk asi může jít? Prší nám, tak to je bomba, tak nebudeme muset nic zalejvat. Hele, máme tady, všechno nám to zase vypěstovalo, jo, to bude peněz, fazolky zase nějaký, to je paráda. Dneska je tak deštivo, že možná bychom mohli jít klidně i do dolů, ale to asi určitě necháme na příště. Co to je za zvuky? Tady se něco... Budeme muset jít prozkoumat. No, každopádně půjdeme asi do dolů. To bude asi nejlepší. V tomhle deštivým počasí. Stejně nemáme nic jiného na práci, možná ještě něco zasadit a tak dále, ale to určitě necháme na příště, protože 8 ran už, super, protože na to by už teďka nebyl čas, to by byla nějaká mega dlouhá epizoda, takže příště se podíváme zase do dolů, půjdeme někam hlouběji, snad nás tam nic nezabije. Chtělo by to možná taky časem upgradenout nějaký ty věci, hlavně by to chtělo tohle to už... Jo, ono nám to zmizelo, dobrý, no, tak to je fajn. Takže ten quest jsem nějak vůbec nepobral a nepochopil. No, tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stardew Valley. Počkej, nekoukej zády, doktore, koukej takhle hezky k nám čelem. A já se budu těšit zase někdy příště. Tak čau.